pátek 5. července se utkalo 19 týmů dobrovolných hasičů z blízkého i vzdálenějšího okolí v hasičské soutěži o pohár čímského starosty. V Čími je to letos už 7. ročník bojů o ceněný pohár. Z 19 mužstev bylo 9 mužstev žen. Před druhým průběhem soutěže exceloval mimo soutěž tým hasičských veteránů. Kvůli defektu na vodním čerpadle se snažili uhasit oheň alternativním způsobem. Možo? Připravit! Pozor! Favorizované mužstvo Chotilska při druhém průběhu mělo smůlu. Praskla hadice, čímž druhý průběh přerušili a byli diskvalifikováni. Chotilska budou startovat na dvojce, to znamená, že na jedničku se připraví závorka muži.
jede! Bye, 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 bye.
Na prvním místě záborná Lhota 76. To bylo co větší mezi náma. A začneme teda. Čín 58-53. Říkám, o to se budeme přát a tady na osobku zadního. Ale cvakalo jim, cvakalo. Ježíš to. Ne, nemám počku.